Lákavou aktivitou v krytém plaveckém bazénu Ponávka je aquaerobik. Cvičení, které využívá odporu vody, se tu věnují také seniori. Chodí ale i ženy všeho věku a občas se objeví nějaký ten odvážný muž. Ta voda vlastně sama vytváří odpor, aniž bychom měli nějaké pomůcky, činky nebo tak. Na druhou stranu ta voda je šetrnější třeba například pro klouby, pro celkový jako pohybový aparát, že tam vlastně ty nárazy jsou tlumenější, takže je to pak pro všechny věkové kategorie, i třeba pro starší, nejenom pro mladé holky. Nicméně říkám, to cvičení si každý v té vodě opravdu přizpůsobí sám sobě. Vodní aerobik je výborným cvičením pro hubnutí, slouží ale i k udržení kondice a posilování. Prospívá správnému dýchání i srdeční činnosti a může tak přispět k prodloužení života. Snad i díky tomu si ho oblíbili seniori, kterých sem pravidelně chodí několik desítek. Chodíme sem pravidelně, protože nám to dává moc. Nejlepší máme cvičitelku, ta je úplně úžasná, protože se přizpůsobí tomu, že už jsme takový seniorky, všechny přes 60 a 70 a výše. No a dá nám to, že jsme čipernější, si myslím, pohyblivější a vůbec se celkově cítíme velice dobře. Je to dobrý jednou za týden si zaplavat, zase kromě pochodování a ranního cvičení udělat něco jiného pro svý zdraví a hlavně tady kvůli té slečně. Tam má ten aqua aerobik, to je dobrý, to člověka na druhý den bolí ruky. Aquaerobik pro starší je dárkem společnosti Staré Sport seniorům. Mají ho totiž zdarma, zaplatí pouze cenu základního vstupného a za lekci už nemusí nic doplácet. Speciálně vymezené hodiny plavání pro seniory jsou ve čtvrtek od 12 do 15 hodin. Cvičení dříve narozených se koná vždy první hodinu tohoto bloku, a to od 12 do 13 hodin. Aquaerobik pro všechny věkové kategorie je pak v úterý od 10 do 11 hodin.